Vítejte u speciálního videa. Co bude náplní tohoto videa? Asi ta vanilková, jahodová, borůvková. Jo, počkej, tohle. Jo, tak limetková. Záchod je. Já zase myslím, že na ten záchod prostě nepůjdu. Je tam obsazeno. Jak se můžete všimnout, nebo povšimnout, mám nové tričko. Protože to moje, kterým jsem natáčela jiná videa, je v pračce. V pračce. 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 Jo, v pračce. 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 V pračce, v pračce, v pračce. Ale říkal jsem, co bude dnešní náplní. Jo, říkal jsem, že to bude speciální video. Ale jaký speciální video? Jaký? Jaký čo? Jaký? Tak 25 plus. A to se vyplatí. Jenom za cenu 55. Kupujte levně a kvalitně. Čong.cz. Jmenuji se Vojtěch Jiří Mráz a vůbec se za to nestydím. Jsem strašně nasladký. Je mi 12 let, narodil jsem se 21.3.2002 a nestydím se za to. Od spoda až sem měřím 142 a nestydím se za to. Občas. Když se mám trefit do tohoto červeného tlačítka, ten zapínám a vypínám nahrávání, trvá mi to někdy i půl hodiny. Moje nejoblíbenější hra je asi Happy Wheels. Nevím, jak je to dělá, proto dám zpívat. Moje nejoblíbenější jazyky jsou francouzština a italština. Nesnáším, když rodiče mluví, když natáčím, každou chvíli. Tohle místo, na kterém právě stojím, je moje třetí, je moje úplně nejoblíbenější místo, kromě židle u počítače a postele. I tu postel nevidíte, ale to je jedno. Ani tu židli. Když se mám dát něco kyselého, nebo když mi někdo přichystá něco kyselého, tak se z toho můžu potamtonit. Červená například na této učebnici u mě vzbuzuje hyperaktivitu. Což pak působí tak, že způsobí fakt, že paní učitelka vyjde ze dveří, že jsem to zapomněla, řeknu, nezapomeň koupit ty fuzekle. Bojím se špendlíků. Jo. Nech mě. Nikdy mluvím takhle rychle. Mám noky, která vypadá spíš jako lidské pozadí. Rád dělám muziku na tyhle velký krávy.